Kdybychom tedy dál pokračovali v té naší problematice, co jsme si v tom předcházejícím videu vlastně vysvětlili. Měli jsme tam nějaký graf a tady jsme nanášli tu současnou spotřebu, to znamená tu spotřebu v tom současném období a tadyhle nějakou spotřebu v budoucím, to znamená v tom dalším období. Měli jsme tam tady tu budget line, tu nějakou tu linii rozpočtu a ten výchozí bod A. Ten bod A znamenal těch 10 korun a 10 korun. V současnosti jdu do práce, vydělám 10 korun a taky 10 korun spotřebuju. V budoucím období jdu do práce, vydělám 10 korun a 10 korun také v tom budoucím období spotřebuju. Jinak teď jsme říkali, v bodě A nejsme ani věřitel, ani dlužník. Říkali jsme si, že když v bodě A jsme na této straně, to znamená kdekoliv tady na té straně, od toho bodu A takhle vlevo, tak jsme takzvaní věřitelé. Když jsme od bodu A tímhletím směrem, takhle vpravo, tak jsme takzvaní dlužníci. Teďkon si ale musíme říct, co se teda, jak teda najdeme nějaké optimum toho, kde ten člověk jakoby bude. Jestli je pro něj nejlepší teda být věřitel, dlužník, anebo ani věřitel, ani dlužníka být v bodě A. Jak to poznáme? Poznáme to podle toho, že my máme nějaké dvě spotřeby. V současném období a tadyhle v budoucím období. Dobře, co to ale znamená? To znamená, že mám C0 a C1. Jinak řečeno, C0 je nějaká spotřeba, C1 je taky nějaká spotřeba, jenom v jiném období. Takže dejme tomu, že v současném období spotřebovávám a ty prachy utrácím třeba za sušenky. V tom dalším období je budu utrácet třeba za rohlíky a salám. Jo? To je jedno. Prostě za něco, co spotřebovávám. No a když něco spotřebovávám, tak mi to pochopitelně přináší nějaký užitek, že jo? Nějaký užitek v určité velikosti. Tak, jenže teď jenom otázka, když mi to přináší tedy nějaký užitek, jak tam ten užitek tady do toho grafu dostaneme, protože my tam žádný nemáme, že jo, nikde nakreslený. Jestli si vzpomínáte na takzvanou indiferenční analýzu, tak v indiferenční analýze se pro znázornění užitku používají takzvané indiferenční křivky. Ano, tak, a my si je sem teďko nakreslíme. Takže, teď si teda nakreslíme indiferenční křivky. Tak, a dejme tomu, předpokládejme, že ty indiferenční křivky půjdou takhle. Tohle to je první indiferenční křivka, která představuje užitek U1. A tady další indiferenční křivka, která představuje užitek U2, to znamená vyšší užitek. A tady je indiferenční křivka, která představuje užitek U3, to znamená ještě vyšší užitek. Jestli si vzpomínáte, u indiferenčních křivek platí, že když vezmete tenhle ten bod, což je nějaký počátek, že jo, tak čím vzdálenější jsou ty indiferenční křivky tady od toho počátku, tak tím představují vyšší užitek. To znamená, tohle je nejvyšší užitek, tohle je menší a ještě menší užitek, ano? Čím jsou tedy vzdálenější více od tady toho počátku, tak tím představují vyšší užitek. Takže U3 je tedy nejvyšší užitek. Tak, teď, když ty indiferenční křivky náhodou budeme mít zobrazené takhle, tak kde je teda ten bod toho optima? No, vidíme, že můžeme být klidně v bodě A. Jasně, a můžeme spotřebovávat v současnosti 10 a v budoucím období taky 10 korun. A budeme mít užitek U1. Otázka je, proč být na úrovni, nebo proč mít užitek U1 z této kombinace, když pro mě, jako pro spotřebitele, může být ještě lepší tato kombinace, kde budu spotřebovávat méně, jo, dejme tomu 9 korun, tu korunu dám tedy do banky, jo, protože v současnosti vydělávám 10 korun, ale spotřebuji pouze 9, to znamená korunu dám do banky. No a v budoucnu si pro tu korunu přijdu, ale ještě k tomu budu mít připsaný nějaký úroky, že jo, protože banka mi k té koruně, co jsem tam dal, dá ještě úrok třeba 50%, takže mi vrátí korunu 50. To znamená, že skončím na 10 plus koruna 50, to znamená 11,50. Jo? A je vidět, že tahle ta kombinace 9 a 11,50 mi přináší ještě vyšší užitek, to znamená U2. Jo? Takže proč bychom realizovali takovouhle kombinaci 10 a 10 a měli užitek U1, když můžu realizovat takovouhle kombinaci 9 a 11,5 a mít užitek U2. A je vidět, že tahle kombinace mi víc vyhovuje, protože mi to přináší vyšší užitek. Jo? Takže bod A, být v bodě A, to je nesmysl. Jo? Takže je lepší být v bodě B. No a teďkon, jaký mohla vzniknout otázka, proč teda nebýt, ale ještě tadyhle na té vyšší. No, kde je podstatou je to, že tohleto, tomu se říká právě takzvaná linie rozpočtu, takže je to linie, která vyjadřuje nějakou hranici. My sice můžeme být pod ní,
Ale my teda uvažujeme ty případy, kdy jsme na ní, jo, protože to je víc racionální, když jsme na ní. Jo. No a když jsme na ní, tak je podstatou to, že skutečně se dostaneme do bodu B, ale už se nedostaneme tadyhle na tu U3, protože už takhle nemůžeme být takhle za ní. Jo, takhle nad ní být prostě nemůžeme. Takže na tuhle tu křivku se vůbec nedostaneme. Jo, takže podstatou je, že teda my můžeme být pod tou křivkou, což ale by racionální člověk neudělal. Takže my uvažujeme ty případy, kdy jsme prostě vždycky na té křivce, ano, na té budget line, takže ty body, kdy jsme na ní, a hledáme tu nejvyšší indiferenční křivku, která se v určitém bodě té budget line dotkne. A to je právě v bodě B, ano, hledáme tu nejvyšší. Tak, jo, tadyhle v bodě A se ta indiferenční křivka tu budget line protla, jo, to je něco jiného, když to protne, tadyhle se jenom takhle dotkne, jo. Tak, znamená hledáme tu nejvyšší indiferenční křivku, která se dotkne té naší budget line, a to je právě v bodě B, takže vidíme, že bod B je bod optima, protože nám to přináší nejvyšší užitek. Tak, a co z toho plyne? Teď tedy základní otázka, co jsme tedy v bodě B, v tom bodě optima, jsme věřitele anebo dlužníci? Říkali jsme, že bude A nejsme ani věřitele, ani dlužníci, a tady tímto směrem jsme vždycky věřitele. A tady tímto směrem jsme vždycky dlužníci, takže v bodě B jsme věřitele. Jinak řečeno, bod optima pro spotřebitele je tam, kde, jo, v tomto případě, kde spotřebitel je skutečně věřitel a ty peníze do banky dává, jo, tady tu korunu, kterou dal do banky, a v budoucnu dostane zpátky korunu plus ještě 50% navíc, to znamená korunu 50. Tak, to znamená, takhle můžeme znázornit optimum spotřebitele. Pochopitelně někdo může říct, a proč jako zrovna jsme tadyhle věřitelé, jo? Proč jako, nebo chtěl jsme to odvodili, jo? To podstatou je, že to jsme neodvodili z ničeho, prostě jsme se to takhle nakreslili. Ale vy si to všechno můžete pochopitelně nakreslit i tak, že budete dlužníci, že to optimum bude, jo? U toho dlužníka, to znamená zase budget line. Jo, hodíme si sem zase ten náš bod A, ten je pořád stejnej. 10, 10. Jo, a můžeme si ty indiferenční křivky nakreslit tak, že optimum bude tadyhle v té části. Jo, to klidně můžeme. No, ještě teď jsem to nakreslil. Ještě zkusíme to trochu jinak. Ten bod A, já ho nakreslím také trochu vejš, aby nám to líp vyšlo. Aby to bylo taky přehlednější, takže 10. 10, jo, ale pořád je to stejný bod jako tady, jo. To má, ani nejsme v bodě A, nejsme ani věřitelé, ani dlužníci, a ty tam nakreslíme ty indiferenční křivky. Takhle půjde jedna, která představuje užitek U1, a tadyhle půjde takhle vyšší, která představuje užitek U2. Jo, a vidíme, že zase hledáme tu indiferenční křivku, která se dotkne toho budget line, což v bodě A není, bude tam mít to protlo, ale dotkne se tady v tom bodě, jo, na nějakém bodě C. Jo, a vidíme, že teda optimum je tady v tomhletom bodě C, a v tomhletom bodě C jsme vpravo od bodu A, takže jsme takzvaní dlužníci. Jo, takže vlastně optimum nemusíme znázorňovat takhle, jo, můžete to klidně znázornit takhle. Já bych jenom doporučoval spíš znázorňovat tohleto, jo, nebo já to aspoň většinou tak dělám, jo, že skutečně znázorňuju, když chci nějaký optimum, jo, tady na tom trhu kapitálu, nebo respektive tady, když se zabýváme tou spotřebou a tou bankou, tak to skutečně znázorňuju zpravidla tak, jo, že to optimum vychází, že jsme tedy věřitele, jo, a takhle v tom taky budeme dál takhle pokračovat, jo, budeme on teď předpokládat, že optimum je tam, kde člověk je věřitel, znamená od toho budu A takhle vlevo, ale můžete vše to všechno klidně aplikovat na to, kdy optimum je tam, kde spotřebitel je dlužníkem, jo, to taky jde, ale my teda budeme vycházet spíš tady z toho, kdy ten člověk je fakt věřitel, jo. Takže takhle jsme si ukázali, jak se teda graficky odvodí nějaké to optimum.